my son. Almost like I'm getting scared of familiar voices, and that's something that I'm really annoyed with. It's like the things that seem to me most just end up one of my a million choices. So how do I avoid this without hearing your pointers? I said no, I'm tired. They say yes, you can. Push me to the fire. I said that you're the man. I said no, I'm tired. They say yes, you can. Push me to the fire. I said that you're the man. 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 You're rich. Wake up. That sleep in the car felt like a few hours. It was just a few minutes. Then I reached for my Red Bull to get some power. Or forgot it was finished. Went straight into makeup to get that powder for that fake star image. Now go look alive, then they throw me my mic, and I'ma straight up kill it. Ladies say I got gorgeous cheeks. Smile for the pictures before I leave. My head's been spinning since 4 or 3. So after the flash, I see 4 of me. The whole team's furious like quarter seat. Just find the first place and it's all on me. One more PA, then we all can sleep. That 24 hours was an awesome week. That 24 hours was an awesome week. Oba soupeři jsou na tom před dnešním zápasem bodově stejně a proto budou jednoznačně usilovat o vítězství. Necháme se překvapit, jak se hráči vypořádají s dešem. Přihrávka se nezdařila, protihráči výborně přečkl. Gabi Alves. Teď se výborně koncentroval a zastavil přihrávku soupeře. Fantastická šance, bude to rána. Výborný zákrok proti tvrdé střele. Dochází k souboji o míč. Gareth Bale. Jako přitla, ale pořád v rámci pravidel. Jednoznačně si tím zjednává respektu soupeře, který se mu asi bude chtít spíše vyhýbat. Po chybě přicházejí o míč. Zakročil čistě a využije toho. Posílá míč do pokutového území. Brankář odpustil svou svatyni, aby zlikvidoval centr. Xavi Alonso. Tak, už by to neskusil, co? Výborné čtení hry u kulící čáry znamená zisk míče. Retail. Xavi Alonso. Bude to rána? To byla tvrdá číně, se kterou si golman skvěle poradil. Za brankovou čáru a na roh. Zachycením přihrávky dokázal skvělou schopnost poziční hry a předvídavost. Xavi Alves. Xavi. Pro
dopracovává se do pozice pro zakončení. Pan, bude to rána? Krokem připravil soupeře o míč, jenže si neporadil s jeho zpracováním. Modrič. Karim Benzema. Jsem zvědav, co dnes předvede. Jeho schopnost zakončovat je všeobecně známá. Míče se zmocnili uprostřed hřiště. Cristiano Ronaldo. Znamenitý centr. To bude centr pro brankáře. Pro ty hráči bez míče, ovšem hra pokračuje. Bude to rána? Real Madrid bude uvádět míč do hry z pozice, která může být nebezpečná. Centru do cesty se postavil obránce. Získávají míč na křídle. Do vápna letí centr. Benzema. Střela hlavou. Kvalitní pokus o zakončení hlavou, ale bohužel mimo. Musel by se dostat výše, aby byl schopen míč lépe usměrnit dolů. A to se střelou. Fantastický blok. Nevyzbytatelný Ronaldo. Benzema. Výstavný rána. Výborně využil parátní výskok a míč poslal do sítě. Obrana ani brankář nestačili reagovat. Ze všech hráčů ve vápně vyskočil Nik. Rozhodčí zastavuje hru a nařizuje volný přímý kop. Koncentrovaném míči se k němu dostává soupeř. Barcelona je u balonu. Nevyzbytatelný Ronaldo. Tak za takovou přidávku bych soupeři i poděkoval. Nevyzbytatelný Ronaldo. A se selhala. Soupeř se snaží obrat Cristiana Ronalda o míč. Tohle by mohlo být ohření pro branku. Sergio Ramos. Xavi Alonso. Proti hráči bez míče, ovšem hra pokračuje. Benzema sympaticky se dal poručit ohrožovat soupeřovou branku. Obrana si ho musí hledět. Už jednou to skončilo gólem. Nakonec si zvolil druhý střídání. Nádherný míč do 16. Benzema. Myslím, že trenér může být s jeho hrou spokojený. Ano, jeden gol už dal a pokouší se o další. Sergio Ramos. Znamenitá střela. Do střelecké listiny se tak zapisuje obránce. Kromě defenzivních schopností pobral i nějaký ten čip na gol. Skvělé zakončení hlavou. Po dobrém zákroku mu míč píká. Hvist pištelky, sudí ho ukončil první půli. Ta zatím po 45 minutách 2-0.
Xavi Alonso jde střídat. Pojďme tedy na druhou půli. Akce končí. V souboji o míč. Tohle, to může být bezpečné. Málo kdy míří vedle. Dající šance. Nádherný zákrok proti nekompromisní bombě. Tady musí následovat rohový kop. Sergio Ramos. A opět rohový kop. A ještě přehledná tabulka rohových kopů. Už je soupeř, Real Madrid. Fantastická šance. Musí to. Barcelona dává gól. Gólman ví, že ten gól je jen a jen jeho vina. Trestu hodně naservíroval míč soupeři. Tohle je chyba, za kterou ho trenér rozhodně nepochválí. Rozhodčí odpískal nedovolený zákrok. Rozehrávat se bude proti Realu. Rozhodčí uděluje žlutou kartu. Je soupeř Real Madrid. FC Barcelona jde vpřed. Dobrá šance pro Barcelonu. Teď má naopak míč Real Madrid. Marcelo. Čáru, rok. Nakonec se vyháží. Na podruhé už komplikace dopustil. Soupeře. Obrazovka nám nabízí statistiku držení míče. Z ní je zcela zřejmé, Míro, že obě mužstva měla míč na svých kopačkách zhruba stejný díl hrací doby.
soupeře přerušil skvělým zachycením přihrávky. Výhoda pro Real. Fantastická šance. On se střelil. Na poprvé vyrazil. Gareth Bale. Rozhodčí. Krátká výhoda ovšem končí hvězdem rozhodčího. Sami Khedira. Přesný centr. Benzema. Brilantní zákrok. To je šance. Trafil to parádně. Vypadá to, Petře, že dnes opravdu nemá svůj den. Jak je vidět, každý den není posvícení. Musím s tebou souhlasit, Míro. Nemá vůbec dobrý výběr místa a působí trochu nejistě. Vůbec je nepřekvapuje, že dostal další kus. Golman se snažil střel stlumit situaci, ale podle mě podcenil. Míč pouze vyrazil a pro dobíhajícího útočníka pak nebyl problém doklepnout míč do sítě. Šance pro bílý balet. Rozpíhá se ke střele. Lahůdka pro Golmana. Je to jenom způsob, jak udržet Golmana v provozní teplotě. Přesnou hlavičkou dal míč spoluhráči. Fantastická šance. Pěkný centr z křídelního prostoru. Nedá se nic dělat, za zákrok za hranicí pravidel nemůže přijít nic jiného než žlutá karta. Určitě si nemohl myslet, že by na tohle sudí zapomněl. Pomezní mává praporkem. No, dobrá tedy, ale muselo to být těsné. Tohle je lacině odevzdaný míč. Sanchez. Nechybělo moc a dostal spoluhráče do šance. Faul se dopustil hráč Barcelony. Sami Khedira. Přihrávka neměla potřebnou přesnost a končí u bránícího hráče. Dani Alves. Sergio Ramos. Konečné skóre zápasu je tedy 3-1. Here but you.
Prohra v dnešním zápase pro ně znamená konec nadějí na titul. Tak takhle to předpokládám nemyslel. Přirávka směřuje mimo hrací plochu. Šapin. Rýsuje se tu určitá možnost na ohrožení branky. Přichází centr do šestnáctky. Ilkay Gündoğan. Mladíčký Španěl Fabregas. Rychlý konec akce. Lukáš Piščík. Nechce nic riskovat. Tak. Přihrávka jde zpátky na brankaře. Získává výčas, toho by teď mohlo něco být. Výborný zákrok obránce, kvalitní centr, ze kterého mohlo hrozit nebezpečí, si zkušeně pohlídal. Šahin. Robert Lewandowski. Rýsuje se tu určitá možnost na ohrožení branky. Skvělá příležitost. A to byl nádherný gól, kterým se ujímají vedení. Si musí dát pozor, jeho zakončení bývají velice přesná. Dani Alves blokoval centr. Marco Reus. Sanchez. Znovu na něj. Piqué. Fantastická šance. Zkusí to. Prhl se mu pod nohy. Dá branku a je vyrovnáno. Wow. Střelec se do rány nádherně položil a z první překonal golmana. Té střele navíc předcházela přihrávka, jaká se bídá málkdy. Znovu na něj. Rýsuje se tu určitá možnost na ohrožení branky. Centr pro sebe zjistil Javier Mascherano. Poté, co opustil míč hrací plochu, se bude kopat roh. Byl poněkud dezorientovaný, přesto zakročil v rámci možností kvalitně. Kvalitní zákrok a ještě lepší stlumení balónu. Mohutným odkopem odvrací míč do bezpečí. Na polovině připravili soupeře o míč. Sanchez. Xavi. Po vybojování míče je třeba dobře přihrát a tím pádem přejít do útoku. Marco Reus. Robert Lewandowski.
Kubicky. Propracovává se do pozice pro zakončení. Šahin. Je to Spielmacher týmu. Mít za sebou takového hráče je pro každého útočníka splněným snem. Kaj Gündogan. Má šanci. Může hovořit o smůle. Kdyby mířil jen trošičku jinak. Španěl Fabregas. Šahin. Krátká výhoda ovšem končí hvězdem rozhodčího. Xavi. Ilkay Gündogan. Výborné čtení hry u půlnicí čáry znamená zisk míče. Než. Dostanou se barcelončtí ještě do šance. Situaci vyřešil s přehledem, míč má v rukou. Marco Reus. Rád se pohybuje na samé hraně linie obrany, ale dnes se mu nedaří náběhy správně načasovat. Osvědčil skvělé čtení hry, když překazil přihrávku soupeře. Xavi. Fantastická šance. On to tyče. Na podruhé už komplikace nedopustil. Výborné čtení hry mu umožnilo ukradnout soupeřovu přihrávku. Bohužel v momentě přihrávky byl příliš rychlý a míč předal až za zády obrany. Robert Lewandowski. Hořčíkovský. Skvělým zákrokem mu sebral míč přímo spod nohou. Kdyby tam byl o chvíli později, asi by to byla penalta. Lukáš Piščík. Hans Schmelzer. Ilkay Gündogan. Tohle vytvá. Kusí to. Přiblížil se konec prvního poločasu. Do kabin se půjde za stavu 1-1. Do kabin se jde za nerozhodného stavu, ovšem to v případě těchto soupeřů asi nepřekvapí, Petře. Přesně tak, Míro. Obě mužstva jsou na tom výkonnostně velmi podobně a tak sledujeme na nejvýš vyrovnaný duel. Druhých 45 minut bylo odstartováno. Marco Reus a teď je obtěžován soupeřem. Piqué. Teď se výborně koncentroval. Dobrý pokus. Opět Tavěnu skočil do rány. Fantastická šance. Máme otevřený gólový účet. Posazuje se dnes již po druhé. První varování obrana evidentně nevzala dostatečně vážně. Po sérii výborných přihrávek se dostal za záda obránců a nedal gólmanovi šanci. Xavi mu se přihrávka nepovedla. Javier Mascherano. Xavi.
Rakousky. Odcentroval poměrně přesně. Prošetr si do brankář. Robert Lewandowski. Barcelona u balonu. Následovat bude odkop od branky. Ilkay Gündoğan. Výborné čtení hry u půlící čáry znamená zisk míče. Sudí nehodlá debatovat o tom, jestli to offside byl nebo nebyl. Nelson. O balon přišli. Elsa a zase k němu. Marco Reus. Ještě teď ho možná pálí dlaně. Balon je za čárou, bude to rok. Hlavičkuje. Nádherný gol. Jejich hra se úplně rozpadla. Dovolili soupeři zase skórovat a propast ve skóre narůstá. Řekl bych, že o titulu je rozhodnuto. Druhý celek se veze na vlně euforie a za tohoto stavu se jim bude zápas už jenom velmi těžko otáčet. Messi. Můžeme porovnat oba týmy a jejich střeleckou aktivitu. Uvolnil se a centruje. A tohle bude kopnutí. Míč se dostal za rankovou čáru. Není pochyb o tom, že domácí fanoušci mají všechny důvody být ve skvělé náladě. Jak můžeme všude okolo vidět a slyšet. Stojí zatím perfektní hra jejich týmu, který dnes rozdává fotbalovou radost. Jakub Blaščikovský. Do 16. míří centrovaný balón. Robert Lewandowski. Výstavní rána. No, Petře, nejsem si jistý, co vlastně k tomu ještě říct. Říká se, že brankář vám může vyhrát zápas, ale může to být i přesně naopak. A obávám se, že toho jsme dnes svědky. Jeho střela hlavou byla naprosto přesná. Brankář se snažil marně. Marco Reus. Skvělá příležitost. Chytá. A to je mi překvapení. Musím přiznat, že něco takového bych od něj dneska nečekal. Po jeho nepřesné přihrávce se vazování ujme soupeř. Centr je ve vzduchu. Se podpírá soupeř. Marco Reus. K míči se dostal Xavi Hernández. Na polovině připravili soupeře o míč. Marco Reus. Xavi. Přihrávka Daniho Alvesa nebyla z těch nejpřesnějších. Blaščikovský. Z pravé strany. Teď může po klidu centrovat. A šanci. Co?
zkouší to z první. Nebezpečí zažehnáno a následovat bude rok. Chystají se krosérávce rohového kopu. Provedený rohový kop byl pro brankáře zcela neškodný. A teď je obtěžován soupeřem. Fantastická šance. Dobře střela. Nechytatelná rána. Zatloukli poslední hřebíček do rakve. To ano, nevím, co by se muselo stát, aby tento zápas nedotáhli do vítězného konce. Tak nakonec ještě jeden gól v síti soupeře, který v těchto fázích hry působí odevzdaným dojmem. Nezlobte se na mě, rozhodčí, co nevidět, utkání ukončí. Kde je vítěz, musí být i poražen.